Hrát. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu tady z Common Testu na verzi 1.1 modka, takže dneska pojedeme akorát public, jakož měli jsme se ukazovali v minulém díle. Tak jo, čiže já se pouštím stopky, dneska máme neděli, 5. srpna, teďka je 10:30 dopoledne. Tak, stopky běží a Zekir? No. Můžeme jít asi na to, já jsem se teďka za kamerou tady vyskoumal dva tyhle, no ta tři tyhle ty tanky, tohle a tohle. Je to čtyři. Jo, jaký teda? No vidíš. OK. Tak tam něco hoď. Já jsem třeba tu odreagovačku. Tak. Doufám, že dostaneme Paříž. Spotovat. Doufám, že dostaneme Paříž. No, o tam 513 dohled, tak snad něco. Víš čo? Tak čo, je to běče, ty máš tam dělačku. Docela slušná mapa. A ajde nie je, takže, a je. Je? My máme 100. A oni nemají. A balance, matchmaking! EGčka, well played. Oni mají zase metko víc. Mají tu 430. Počka, o dvě metka mají víc. What? No, fakt, že oni mají o dvě metka víc? Učko a TVPčko. OK. Oni už jsou tři hrtiny. Na obou stranách. OK, takže... Tak GCčka my máme, a oni mají GCčka a GV 100. To si myslím, že mají možná lepší setup těch hrtin. Co si myslel, že budeš brát tu 261? No. Ale řekl jsem si, že oni mají lepší setup těch hrtin, přece jenom S100 je lepší než 261. Co se týče damage. Aha. Já jsem měl něco zabudl. Na náboje. Ne, na to dělo, na bečeta. Tak budeš spotovat. Tak rovno nabíjám goldy. A ty mají iba 250, ani nie. Tak zvyk z 10, takže prostě nemusím. Jasně no. Tak mířím před tebe, jo. Jestli tam byl nějaký TDčko zakempené. Mířím k tomu šutru, co je před tebou. Víče, za kým máš tam plný dohled? 513 metrů. Já jenom, že zatím ještě nic nesvítí, ale většinou tady nasvítíš ten přejezd vždycky. Tak já nevím. Tak až tu neuvidím. Já vidím nakonec na začátku té K3. Já se jdu přemířit na to TPčko, co tady jede. Tak, vyzkoušíme, jak to letí rychle, ty náboje. Ty, oni mu dají detrak, jděte se vymrdat. No jasně, že se na teďka spotnou typové. Ty oni mu ty artiny dají detrak, ty píčo. Já se ještě předsadím jak to, tam oni mu dají detrak. Co nikdo ne. Vypadá to tak no. Tak aspoň ty pětky budou mít dobrou hru. Jo, oni tam všechno zhasne. Bože. Já spadal jsem tebe pět. Ale prase. Mrt. Ježiš, ona ta střela spadne, ty vole, takže mám jenom za 14 daily. A dobrý, aspoň asisty, tak pojďte, Artini, šup. No, takže už máme 16 asist během vteřinky. Jo, naše 28.4 už je mrtvá, what the fuck? Jak může být naše 28.4 mrtvá? No, tak to je peč. Ten se asi nepýta. A je svět. Ježišu Maria, ty vole. A co to je, ty vole, tohle bych normálně se vším ostatním trefil. Super Conquerora. Tak já mám 800 tuč nastanováno, no, že jenom 14 damage. Ale ty nesvítěj. Tak je šup. Čo, já to nevidím. Já mám dohle na celou mapu. Já jsem Martin. Ty vole, za 132 jsem dal prasetí do boku, really. Tak tady si je nastřím, tady si maximálně tak nastanu, jo no. Jako já nechci nic říkat, ale oni asi to propušilo tu vzducholoď stranu. Jsem dal 4 zasahy a mám 9 prostě, už tak dělo. Mám rychlejší reload jako TVPčku.
na ten klip a mám 6 nabojov. Jo? Nice, nevím, z čeho down. To děl. To ten to je z nějakého MX-ka určitě. Asi jo. Jako ještě na 675 v Howdownu. Tak jako, tam jsou hodně kvalitní týmy. Ty ne, za 63 daily, tak aspoň na stanovaču. Oh, pěkně, 1800 tyhle netraklýho typa, ok, tak to se vyplatilo. Akorát, že oni pušujou. Na pečet. Tělo tečko se zabíjelo, to je tři Artemie. Má Dimitriovku. Divná hra, ale toto. Jo no. Všetci jednou stranou. A propušovali tam. Naměr si toto. A já jdu mířit tady na ty TPčka, co tady jedou. Třeba tady to je na ránu už. V podstatě, jestli no, nezabije ta testovka. Artino. Tam ti to nestřeli, tam to zakopasu. Ale toho typa bych mohl teoreticky snapnout. Chudák, teďka mu skončil stáhnout za 3 vteřiny, mu přiletí zase. Ne, nebude rád. Aha, no tak ty pičo, jsem dobře přestřelil. To jsem z toho ani ten stan neměl, ty vole. No i zkusíme Super Conquerora. Ne, jakož on mi zničil dělal. To je Conquerora traf. No však nabijím ještě. Teďka dostal ránu. Od GCčka. Tu je sedmo. Já, tak počkej, tak potáš. Tak je tam pozerám. A nic nesvítí, až zase blbě. Tak tam máš. Ale Conqueror. Letí 324. Tak mohli by se ho teďka rozstřelit, když má ten stát. Aha, dobré, tak mě se že rok rozsvítil a 5 sekund potom, že jsem vystřelil. Vidíš. To jsem se, že se nespotněm. Jsem se spotl. Tak on ten Conqueror popojal, že jo? Takže možná to tak potom rozhodl. Ten Conqueror dostal stan až potom a spotl. Takže zajímavé. Okej, okay, já už mám posledních 9 nábojů, ale jako já mám docela slušnou hru jako. 200 nastarkováno, 4,5 nastanováno, jako slušná hra. A tady to TPčko u báze se mi nelíbí. Takže můžete se vrátit? Nice, pojďte. Pojďte ještě, je na ránu, šup. Ještě, dokud má ten track. Tak už nic. Jen už ta naše je sedma, je těž dobrá. Ale nic, já zkusím tu jejich, jo. OK, tak ne, prej. 4000 pečka to vyřešila. Naša ISL má dvě marky na děle a pozera do hradu. To je AFK. Tak dostal report. Prostě. Naša jedna je pečka je plná. Oh, tak nice kill. To už jsem ani nevěřil, že se tady to trefí, tamhle rána. No, tak nějakých 23 tady s tím nabijím. Se žrádlem a s preběrovým nabijákem. Hele, tam ještě tu ATPčko skoro plný. No. Víš co, ten co tam dělal, ty vole? Co 50 Bčko se bojí víc na TPčko, co na něho nevidí. Ach. Tak jako já si myslím, že ty heviny teďka musí být hodně nasraný na to, jak to... Ta ATPčka je fakt. Ten neví, co robí. Tak já si myslím, že ty heviny teďka musí být hodně nasraný na to, když si víme, že vlastně propušoval jednu stranu a pak tam chcípli na jednom místě všichni. Vy teďka v tom týmu, tak by byl hodně nasraný. Já i tohle jsem měl trefit. OK, tak GCčko to vyřešilo. Tak co ten poslední bublec? Ta naša je peťka, to je bot. Normálně. Mohu zkusit trefit? Veď on se točí na městě, točí běžná hezná. Já to vidím, vidím, já teďka mířím na to TPčko, že já ho sleduju. Dělej, nabíjej, to kněž ho zabijou. Ty vole! Kurva, ani ten stan z toho nedostanou, daily. Ty, já mohl jsem mít kill, do prdele. No nic, to je jedno. Hej, jako já mám dobrou hru. Prostě. Já mám dobrou hru. Nice. To možná mohl zkusit zabít, ty vole, to bych dal. To už je jedno. Prostě. Ally was lost in battle. What? To jsem se povedl jak, ty vole, to musel převrátit. Jo, jako říkám, já jsem měl dobrou hru. První třídu tady za to, ty vole. Za pětku nastánováno, ty vole, 2-6 natrekováno.
14 na stříle, no, za tohle mám první třídu, jo, ty vole. To nechci vědět, co musím udělat, aby jsem dostal M-ko. Hej, ta E5-ka naša. Wow. No počkej, takže... Na B-če se to dělo? Tak. A mě ani přišlo divné, že tam ty náboje nějak nesedí. Prostě. Aha, jsem to tady na XP. Haha, startinou ty vole. OK. Taky jsem to na XP. OK. 4005, která má 6000 damage, je pode mnou dokonce. OK. A jo, no. Hezky jsem si nastanoval. Kámo, 5000 nastanováno, ten tady půjde na YouTube. Tak jo, co dáme teďka? Proč mě píše, že streamujem nikde? Teď jsem dostal na to chuť hroznou. Tebe přišlo upozornění, že jsem to zapal. Jo, když jsem měl opuštěný chrom, tak určitě by mě to vyskočilo. Tak já nevím, to nevím najít. Ne, tak na svém kanále to najdeš, ne? Tak. Neukazuje mi to tu nikdy. Tak na té mapě. Tam si docela dobrou hru. Předevčím s GV100, tak uvidíme, jak to bude vypadat dneska. Prostě mi se to neukazuje. Já tak mám ti poslat link? Tak pošle. Že tam prostě neukazuje. Co mi to už? Protože ty jsi to ještě nezapal. Ten stream. A no tak já to tu mám. A máš to zapojit v té kontrolní místnosti? Kdyby mi se to ukazuje normálně pravdobnou rohu, že to jde. Dobře, na OBSku. Ale ty to ještě musíš zapnout na tebe v kontrolní místnosti. A ještě furt vidím, že Onže to ještě nezapal. Já cez OBS streamuju. A přesto... A já nemyslím OBSku, já myslím na YouTube. Na YouTube máš kontrolní místnost a tam to ještě musíš zapnout, že náš stream je vysílá. No, včera jsem to nezapínal těž. A no, išlo to. A... Ty vole, za pět děláš si prdel do toho typa, tak vás podu zprdejte, když má ten stan. Dobré, jdem hrať radši. Dobrý, ještě potom. Včera jsem těž nič nezapínal a išlo to. Já jsem to všechno zajímalo, jak, protože... Zkusím toho Super Conquerora za 4. Jasné, prostě heavy na 27. Na toho Conquerora nevidíš? A nesvětí. O, střevo to dobře zahrálo. A mám 2000 spot. Jasné, bokuj má, dobré. Tak buď rád aspoň za ten spot. Já zkusím to TPčko, co tady side scrapí, jo? Spot? Tady? Co to prostě ukáže, že to jde, no tak ne? No nic, zkusím toho Conquerora, jo? A mě Conqueror probíje kde? No jim se odeptej. Zabít Conquerora, nešlo by. Jasné. Za chvilku tady mrdnu to TPčko, co tady stojí dole v té vodě, jo?
A to zase letělo kam ta rána tady ta? Pičo, já mám prostě celý od zaměřovači ty vole, rána přeletí jak cip. Uhni. Máš šťastě svého cinko. Hej, a oni to... Ale když jsem zamířil před něj a prostě ho trefím na direct, OK. Tak ho zapte aspoň, nice. Ovšem pruser je nahoře, ty vole. Nahoře je velký pruser, Zekir. To se vůbec neotáčí? Protože to je ta motor ze stovky. Já, no tak prostě ty to tu na mosi začal spotovat od 27 sekund. Jako já nechci říkat, ale mám metka na bázi. Plnou E50 mku třeba. Dobré, to máš prostě. Bože, to mě baví. 4500 kouká někam do prdele. Tak ho má celý čas bokuje a potom zemíje. Tak mám, mám zkusit jednu poslat? Uvedě, no za chvíli zombie. A, dobré. Zastať vysílání, jak mám zastať vysílání? Když mi píše, to streamuje. Tyhle 4500 trefí to TP-čko, než to je ty 50 mky, really. Nic, tady to je asi v pohodě ta báze. A jak jako tady to nebyla zase tak dobrá hra, no. Víčo, to jsem zase vzal, kde je ta? Toučko. A toučko jede, ty vole, 4500 za ho, prosím, díky. Tak výhra aspoň, no. Jako... 2.9, kombajn, no. Tak se taky mrkni potom do té kontrolní místnosti, jestli to půjde. Ale já jsem to včera nic nenastavoval, chápeš? Ježišmarja, tak... Ty vole, tak se nám mrkni, co ti to udělá? Ty nie je po bitvě. Je dobré, já jsem to na novo zapal. No, takže by to mělo teoreticky vyskočit. Včera jsem dal jako prostě streamovat a išlo to. To ti nemohlo jít. No, tak išlo. No však jo, teď už to tady vyskočilo, před 13 vteřinama. To ti nemohlo jít. No tak išlo. No však jo, teď už to tady vyskočilo. Jo. Já s tebou nebudu hádat. No, tak já jsem to včera že nastavoval. To je. Teraz mi se to zase neukazuje mezi čem. Ani že streamy, všechno to tam hned vyskočilo. Pěj do toho typat, jo, to bylo hodně vtipný. A už to vidíš, že to jde? Jo, říká, že už mi tady vyskočilo to upozornění na to. No nic, dělá, že ten Zekir v pohled bude malinko posrutý. Až na 18. vteřinu, protože Zekir... No, budu to řešit. Chci zkusit tady to. Všichni píše, jak je to hrozný opečko, jak já to chci zkoušet. Jakýr, pojď. Počkej. Já mám čas. Myslím, že bude nějaká dobrá mapa. Nebo musím moc rád přizhat, že tady to má, nemá repetici. No, a je to špatná mapa. A jdu do uličky, má to v popíči. Co oni mají? No, pičo type, jo. To si možná měl dát full heaty, ty vole. Tak snad to už půjde. Já však nechápu, proč mi to vtedy nešlo. A co teda jsem udělal? Vypol a zapol to. To je nějaký divný.
Nevím, já jsem prostě cestou službou připojený přímo na YouTube, tak já nemusím nic nastavovat, prostě já tam hodím názov, zapním to a streamuji to. Nevím, co to bylo. A přes co tam streamáš? Vůbec to jen video, ne? To je co jiné. Ježiš, to je vůbec, on se za mě zramuje s tím střelem, tyhle, to je kokot. Pičo, kde je ta rychlost 70, ty vole? Možno z kopce. Aha, svítí, a už to nie je také OP, keď to nerfovali. Vlastně, no. Vím, že tomu brali rychlost, no. Ale 4005 tady je, OK. Myslím, že je vystřelený. A věř o tom, že jsi na testě, takže tě každý perbí. To je jedno, to chci zkusit. Ok, mi jasný, že si tady nezahraju, že tady je type proti mně. Kjo proti Sheridanovi nejde. Já hečku dostat nechcem. Kjo má tu hvěrku. OK. Pak si sem dáme full hity. Už jsem říkal cinko TPčko, kde to svítilo zeleně. Ty to se vůbec neotáčí, ty vole. OK, tak TPčko cinkám prostě. Hlavně, že ho mě probíjí, ty vole. Hej, jako ale ten tank se neotáčí, ty vole, já se prostě ve sniper modu, já musím ještě mačka klávesy, ty vole, aby se mi to otočilo. Co to je? Jasné, prostě, a kde mám tým? Nevím. Prostě OK, cinko jsem TPčko do poklopu, jděte se vymrdat. Dobře, tak tady to nehraju. No ne, nehraju, to je sračka, cinko jsem TPčko do poklopu. Jasně, to tam svítilo zeleně, už po druhý mě to tam svítilo zeleně a prostě jsem tam bouncnul. OK. Dobře, 4005, zrovna jsem se tam otáčel. Dobře, šel. Tu je 7, to snad ne, ty vole. Já skončím se tou damage, protože prostě je to 8-0 během 3 minut a já jsem prostě cinkl třikrát to, kde to svítilo zeleně, jsem cinkl. Pošlíte to na tady paně chcou v mě, ne? Ježiš, veď se ukáž. Co tam vymýšláš? Ježiš, ty moje ty metka jsou dementní. OK, cink type do boku věže. Hej, jděte se vymrdat, ty vole, hitem. Ty píčo, co to je, ty vole, OK. Tak tohle je ultrasačka. No zkus, co robíš. Ty píčo, já prostě skončím s nulou, ty vole, protože... čtyřikrát cinknu to, co mě svítí zeleně. Hitem. Kolik máte hit, pene? 360 ha, ty vole, tak to bych chtěl vidět. Tady má 360 a nikdy bych se posral. Za to, že máš full gold, no, tak třeba je měřit, to je automatická penetrace. Vážně, tady do boku věže, ten určitě nemá 360. Tak se stihl nauhlovat. A píču se stihl nauhlovat. TPčko, na vanu, tam taky není 360. A ty jsi mě sral s tím účkem. Účko do boku taky cink. Tak keď máš hejty do pásu. Lebo do pásu. Alebo. A piču. Určitě. Jo. 4-4-0. Jo jo. Tak tohle je ultrasračka. Ty vole. Schválně, kolik má cinknout ten type? 2100, z toho je 700 ode mě. Co tam ještě bylo? TPčko? 1300, z toho je těch 1300 ode mě. Já se na chvíli mutněm, aby jsem počkal k jezu. OK, když jsem si jel pro jezu 7, tak i 4005 vypadá OK. Dobře, takže nevídku, jo? Tyhle, co si vezmu? Já nevím, chci tady to zkoušet. Ne? 300. A uděláme to jinak. Musíme to. Jak nemůžu to pustit? Veď pušče. Neříkal jsi, že se na chvilku mutneš, tak já nevím, jestli tady jsi. No, co?
Ty vole, ale tohle byla bitva na tom Himmelsdorfu, ty píčo. Třikrát cíknu to, co mě svítí zeleně. Hítem. TPčko na banu. Tajpa do boku věže. A pak naše účko na bok, ty vole. Pak tohle byla bitva. OK. Takže tam ještě chybí, akorát ještě vlastně Plzeň a budeme mít tady ty nové mapy hotové. Všechny projetý. Dobře. Takže já jdu dáme dozadu na tu kempící pozici. A uvidíme, jak se tady ta mapa bude hrát. To je vlastně poprvé, co hrajeme tak na publiku, co? No. Takže můžeš tam dějíst. A asi doprava. Pod za mě. Doprava? Je tam kempy. No někde tu. A to spíš je doleva. Tak já potom na co jsem si bral, tak jdeme na každou druhou stranu. Dobře, tak určitě můžeš jít doleva. Nebo tam budou dlouhé viny. A jsou tam samé domy, no, a takže právě kriky. Ty jsi mě chtěla neposlouchat za to četl. Podle VGčka se heaviny budou mlátit právě v té cihelně. Jako proč by heaviny byly na oknu, když je devítková artina. Kde tam jsou samé domy. Jo. Kde tady máš domy? Tu. Já když má nějaký úzký průšek. Ty vole. Co nemyslíš vážně? Když ten pečet ještě jednou vyjede, tak ho trefím. Jasno. Nebo ta 49. Po okay. To vypojde Artina. Lebo tu prostě nemá heaviny. OK, tak tohle je ta dobře na piču pozice. A jdu na ty koleje nahoru. OK, tak tady to utáhl taky musel sebrat pohyblivost, ty vole. Hej, prečo prostě tu bude střílet Artina? Lebo tu prídu dva retardy prostě. OK, Conqueror je down. Jasně, trafím po něj za mě střel. No, vy se určitě poradíte už tady s tím. A jako tady to mám probít kam, ty vole. Dobře. Tak ten tank moc dobrou přesnost nemá. Co také 91, chce vjet? Šmarja, on se to ještě napíjelo. Ale baťák si dal track, nice. Debile. Aha, jasné. Dobré, dobrá posádka baťáčku. Zabiju toho baťáka, jo, za 3. 2, 1, střílím. Tak já dám automatiku na T-39, ta automatika je znamená, dobré. Ale to jsem měl včera s tou hvězdou, už jsem si ji kroutil. Ty vole, snipe lidi, ty píčo, cink TPčko do boku, ty vole, děláš si prdel. Goldem. Ty píčo, to je docela opět, ty vole, ta devítka. Hej, čo má tu? Světě mi pomoc. Tam, od týká 91 možná. Jasně, jde za kopcem. On tak pod tím systém přece není. Píčo, tam jsou ještě plný ty tanky. No to si děláš prdel, co jsem tam zase trefil, ty vole. Kámo, to jsem trefil ten spadlý strom, nebo co, ty vole? No tak. Já mám prostě magnetický střel, akorát, že mě lítají do hlíny, místo do tanku.
konečně damage do něj, ty vole. Jako, já nechci říkat, ale chci si ho ně... Nevím, jak dlouho tam ještě vydrží. A nic, jdu dopředu. Nebo ještě ne? A ještě ne, ještě si trošku posnipíme. No pojď, píkni tam ještě jednou. Ne, jedu dopředu, tady už si nezastřím takhle. Chce, kdyby mohl cípnout, aby mě nevyžíral damage, aby ho vypnul? Já jich tu teda zabavím, takže... A ještě si mají hity. Tak to říkám, že tady je tam taky full APCR teda. Viděl jsem, že tu je taká stěna, že stěna nemůžu střílit. Nepenetruješ, nepenetruješ. Ta 4005 bude vidět? Bude vidět, já musím se rozhodnout. No nic, jedu i na prdel, jo, Zekir. Já si jdem po to Artino asi. OK. Zkusím. Artina vystřelená po mně. Ale 705 je foko. A kam jsi to poslal, ty debile? Če, ta ty na mě trafila. Buď rád. A jasné, jdu po mně prostě, oba tam mají málo starosti. Jsem se pětka po mně jede, nepenetruješ, nepenetruješ. Píčo, to je hajzo, ale má malý dělo. Má dělo si je sedmičky. To nemá overmatch na věži, aha. Ježíš, co ta 121 dělá, ty ve mě zablokuje kokot. Ty vole, no já jsem teďka díky němu vcítnul. Máš tam věčko. Já chci kill. Chtěl jsem kill. Co to je věčko? Mě zabral. No prostě, stejně to je věčko, oni... nevidím. Já mu teďka tady takhle pixel shot. OK, škoda, že jsi nepřežil, mohl jsme mít vyjáky. No, tak keby si tam trošku věc zabával, to jsem 105. Tak ty pičo, jako s reloadem kolik? No, ani ti neřeknu, ale nějaký 12 vteřin jako. Co dělal, co jsem mohl? Musíš po něm střílet, sečil tam si. No čekaj, když jsem tam byl? Já jsem tam svítil na proxy, ty vole. To já ten, já jsem zavřel za kritika. Ani nič moc. A tak ty heavy jsem tam otravoval dost. Tak jako já nevím, jestli si mám uložit i tady tu bitvu. Co myslíš jako 3-6, 2-6, 3? Že nevím. Na to jsem z ní hrál poprvé vlastně. Jako, asi si ji pak uložíme. Tak jo, že co teďka, desítku, jo? Mám ti jít spotit? Takže mám ti jít spotil? To je, můžeš. Jako včera. Jo, na tom Lindbergu jsem měl docela dobrou hru. Jako, na tom Lindbergu jsem měl docela dobrou hru, jako. Ale včera na ty... Oh. Že jsem dal to TVPčku. Nice! Přemýšlím, jestli mám jít na proxy, nebo jestli mám jít na střed. Co myslíš? Nevím. Proxy na proxyně. Proxy nepasil? Ještě jedno? Proxy alebo pasil? Oh, sorry, to je pasiv, no. Taky naplno. Co myslíš? Já nevím. Střed nebo pasiv? Je mi jasný, že ty pojedeš... Pasil a... Mám to zkusit? Tak zkus pasil, rozsvětí sám, tak utěk je na střed prostě. OK. Takže dál stihnu ujet. Takže dám několik. Ale choď, choď úplně na redline a choď na tu jednotku. A jo. Abo choď se kriky, které tam jsou všetky. Jo, tečko má dobrý. Dobré kamo za a ne, já to nevidím, a to mám vypí. Ježiši, co ta Artina dělá? No vlastně,
light i sněh vaju. Ty je kamo za pohybu. Takže to máš jedno. Jo. A nějak kolik má tady to kamo teda. Mám tady žrádlo, tak mám tady plný kamo jako skill. Mám to natřený. To by mohlo dát docela dost. Na E1, to je tamhle to křoví, ok. Ne, nikdy jsem tady na tom křoví nebyl, takže. Když tam pojde okay. Remixko, no tak to neprožije. Tam se postal, keď se osvětěš, utěkaj dole prostě. Jo, svítím, jsem v piči. No, 4005, když jsem to říkal. A moc jsem dostal, no, konec. Ani bod jsem prostě nedostal, protože prostě tady máme baťáka, který neumí to prostě střílet. Protože ten baťák je totální kokot, ty vole. No tak já jsem si zahrál. Kurňa, tak dobrou mapu jsem měl, jsem měl na střed, jsem se na to měl vysrat. Nebo jasně, tam ta 105ka bude. Já to říkal, že tam bude ta 45ka taky, že jo, taky jsem od ní dostal. Jsem měl štěstí, že mě neprobos. A dal mě detrak ten pičus. Jako ten baťák, ten to zahrál totálně na, jako na kokota. Nevím, co dělá. Ale já tam nemohl střílet, keď jsou za kopcom a... Dobře, takhle pojď se jde taky stojí, takhle nic nenasytí, aby tam v klidu mohl najet. Do toho křoví teda. Vypneš ho? Je to kokot. Nemohl by tam jít, bo tam jako tam hrozí to IMIXo. No tak jako prostě za něho dobrou hru, no. No a assist. Ale 4005, tak pojď. No, víš, všechno tak... můj spot, ty vole. Já jsem prostě otočil věžu a on se tady rozsvítí. To má být všechno můj spot tohleto. A jo, jako. Já jsem se na to měl vysrát, jsem měl na ten střed. A jí baťák je kokot, ten ti ten spot neď mám před sebou ještě další křoví. Jasné. Tam trefil nějakou tu jedli, ne? No kdo má, koukám štěný štěstí jak ty. Na nic, já si jdu dát jednu sám. Jaký streamuje, takže to bude tam víc jeho pohledu, já si jdu dát jednu sám. Co si dáme? Hej, tam večer ještě chvíli bude stát dost prostě. A to ti říkal, že vypneš. Jo, jasně, vezmu si dělat stovku, dostanu ty opactý, OK. A toto strel... Prostě Grio netrafíš těž. Je, že to strel išlo. Večer to světi. Tak já jsem se na to měl myslel, já jsem si dělal na ten střed. A ještě jsem tam žil v klidu. Jo, kdyby neměli toho lighta, tak jsem měl poměrně dobrou hru, si myslím. Víš, jako s tím, jak vidím, jak se taky neumí trefit, tak jako nevím, nevím. Tak, já za to můžu, že ta střela je ti prostě retard. Včera jsem vypol tam to bečko a pět na ran. No, a nedostal jsem z toho ani jeden bot asist teď. A šel jsem ho detekoval, u vteřinu později byl mrtvý a ani stejně jsem se nedostal. To jsem fakt nepochopil tady to. Protože mix klasy tu naskočil, ale můžu si 40 už nechat. Tak já jsem se teďka jednu sám s GV stavkou, jsem na opatství, takže to bude asi dobrá hra tohleto. Uvidíme, kdo jedeš doleva. Dobrý, tam jde do stanku. Doprava zase nikdo nejde. Ty vole, to se ty lidi na mě rozdělit nějak rovnoměrně. Píče. Aha. Měla to 13.5. Už tě rošla? Jo, na 605 je kokot. Uvidíš na streame. Na 605 je kokot, OK. Tak počkej, já to 60 tisíc ročko ještě trafí. Rektor. Mě vyzabí prostě lajta. Já jsem mohl mať EVčko na one-shot, ne prostě tímto dělo na míry, no. Jsi frér nahitovaný. Tak tam střeje fakt, protože to nemůžu, protože musí pomoct ostatní. Nice, je down. On prostě z OP metko měl zabít Whitea. Prostě nechá někdo na mě vyvej.
Tak tento dva se mal kde stát 7 000. Ok, 339, možná tam je za ním ještě něco. Prčej, může být test sever oddělený Rusáku a Europu. Tak to máš potom samý Rusáci mají jenom Rusáko. 3 servery, to je strašně málo. No ale na test. To však je? Prostě, obo tu se s někým nedorozumíš, obo prostě po anglicky nevidí. No to můžu, umíš rusky, tyhle, co mám říkat já. Ne, bo já běžně vím, na kole si chci písať ruské písme. Večer, ty za mnou dej to TPčko, prosím. Máš ho na klip. Jasné, prostě mě to podělal. Tak zase nemám tým. Co se měl říkat já? Ohoho, tak teďka jsem dal dobrou ránu. Jako aspoň střílejte je ty vole, jako 4 dostanou tyhle stan a nedostanou ani HPčko. Asi jste OK, 226. Takže já nás potím asi 6 tanko a dostanem 600. Ale já jsem včera spotil TVPčko, dostal za 17 a nedostal jsem z něho nic. Tak, ještě si, jako tak si toho nestěžuji. Budeš hrať? Ještě jako toho budeš hrať? Puh, je to 8-6, tak já nevím. Ale jakož nám brzo pošlou na bázi, tak asi brzo chcípnu. Takže já jsem moc dlouho už ne. Je prostě naši, to je vzali kepovo. Místo toho, aby se vrátili. Prostě, protože jim prostě nedojde, že 3 tanky to kipnou rychleji než 2. Tak jsem za 49 a keď zomřu, tak já dám někdy jo. Céčko. Na někoho byčit. A zase netrafím z 5 metrů. A se zádu, aby mě nedošli. No tohle to nemá šance trefit. A tady to bude šance trefit. Až ta píkne. Jestli píkne. No tak tady toto je výživnější type heavy. Jako je to 11-7, asi to vyhrajeme tuhle bitvu. A nikdo tomu typeovi nedá ránu. Daily, máme E3 na bázi, nedám ránu. No tak jasné, ale nemá žádné papírové. To je 39 za té 30. Dobře. To škoda. To je všechno. BR už. To je nějaký posranej skopeček, ty vole. What the fuck? A jako tady proč nemůžu střílet, ty vole? Ježiš, on ten baťák cípne, ty vole. Really. To tady pane, můžu aspoň se z toho dostat těch 306. Tak, jako je to 14, 8, zbývá už tady, který má 1000 zápeček, tak jako jo, vyhrajeme to za kir.
Tak jo, robím nějaké jo. OK. Na střed na Mountain Pass. Třeba něco nás potíš. Koňák, zabijete toho typa, který má 5 HPček, jak já tam nemůžu střílet. Tak já jsem měl docela dobrou hru, jako 300 nastříleno, 900 stanem, takže jako... trojka trefí naši E4, která kroutí typa, OK. Tak už jsem asi viděl všechno. No tak, jsem si měl domířit, ty vole. To jsem si měl domířit, že jsem se tam mohl vyžrat. To je jedno. To je jedno, tak 15, 8, dobré, tak ze kýdá jsem skončil. Tak já chvím asi těž. Trojka nastříleno. To asi ukládat nebudu, že nemám skoro žádný stan, ale... Dobré. Hlavně, že po něm mise, ty vole. Hej, a akože nikto po něm nevěděl. Tak ukážte tu prochodovku, co pak jsme měli za baťáka. On střílel trojku. On tak blbě, no. Jo, nasvítil pětku, tyhle to mělo být moje, kurva. To tady 105. Jo, to jsem střílel dvojku, on nasvítil trojku, jasně no. To jen zase já jsem neměl nic. A jakože nespoň. Dobré, já to jo, něm někde, ale to nebaví. Nechám si nabít a... Tak, já jsem měl konce nějakýho blinda, OK. 113 se spotně prostě před nosem. Tak já jsem taky přizval tu tvoji pozvánku, ale nejsem v chatě, OK? Nebo jsem v chatě? Jo, teď tam teprve jsem. Dobré. Bečet, jo? Tak mě budeš spotit. Tam už dostaneme prochorovku, aby jsem si ulepšil to spore na ní. Trvá nějak dlouho, no konečně. No, a tohle mapa. A ještě nejste na ten devětní bod, ty vole, to snad ne. No nic, jedu. Máme doprava na ten kopec. Budeš hrát v kanové bitky, budeš mít taky tam na obranu, nebo něco. Bo skoro osmičkové SHčka. Ne, veď obrana může z CRVčko. No tak aspoň, že máme tu obranu, kdybychom měli u toho, tak bychom tě asi zabil. Takže jdeš doprava. Jo, na ten kopec do toho křoví. Kam jinam tady můžu jít? Leva, pokud bude tam něco bude. Všechny něčeho jezdí doprava. Tak na levo budu, tu. A tak jdem doprava. Ale tam není křoví už. Už není to křoví. Tady tam vždycky za... bylo. No prostě jdu doprava. Na redolejně tam máš málo toho. Tam to OP křoví, který tam bylo, jak jsem o tom včera mluvil, tak to už tam není. No prostě jedu sem. Pečeti, teď mě spotnou, hrožnu se a jsem v píči. Že mě 9-2 vypne za full. Jo, hápoška, on ten kopec nějak změnili, protože teďka musím vyjet v podstatě až nahoru, abych přes něj viděl. OK, to je novinka. Dobře, dinkl jsem Bečeta. OK, tak to nám ta hra pěkně začíná. Co dinknu příště, TVPčko? Až píkne, jestli píkne. Jasné, prostě, já heavy no spad, až...
registrem. Bude to zase nějaký. Tak jako já to nemůžu, já jsem synkrobačeta. Nejdřív jdem, proč to prostě nikdy nestřílel, nebo zase si jsou ve stěna sačkovat. Ježišmarja, já jsem tam, jako já tam snažím střílet, ale prostě když cinkám bečety, no tak jako to je těžký. To je pak těžký, jako. Co máš na druhou stranu? Tam taky nic není. Odcinknu bečeta do otočený věže, OK. Co přijde příště? No, tak já na co se dáš bečeta, když víš, že tam po mně je otečko. To je z horizontu. Kurva, ale otečko jsem neviděl. No. Piči. Tak já ho vidím pod horizontem a to není vidí z kopce. Tak pod horizontem. Já jsem byl na kopci. Jdu do prdele odsaď. Ale tečko jsem neviděl, no, jsem stejně nabíjel, tak jsem cinkl toho bečeta. To je prostě no, tak to bečet tečko tam mě vychyšlo raz. Armor jako. Kurva, co pak nevidíte, ten kopec je podlouhlej, jako já jsem prostě přesto neviděl. Ale abo na kopci hore. Píču byl na kopci jedno. Hore, vždycky jsem se na něj podíval, byl pod kopcem. Na streame. Vidíš na streame. Keď to mňa vidí, keď som pod kopcom. No však jo. Jo tak, on v podstatě není nikam vidět, aha. Dobře no, já jsem si tam myslel, že se tady zahraju. Pěkně došle toho tečko a posledu se. Jestli mě rožil, tak se posed. No to víš, že mě rožil, ty vole, to je kokot. 4005, pojď. Tohle, Martina. Musím zajet, musím jít někam do prdele. Zároveň, že tady nemám XBMku, že ne, nikdo ještě svítí a kdo ne. OK, první damage. Druhý damage, aspoň si rozjebu třeba to účko. Dobře, nerozjebu si účko. Stáme ten shootout ty AMXu. Co bude za mariáč, ty no. Chceš v bitvě? Na co budem čekat? Je tak, já tady na nic nevidím, ty vole. Ž, tady to je mapa taky na dvě věci. Prostě všude jsou, všude je namrdaných tisíc baráků, ty vole. Co zas, dali preč kríky, odtěl. Odkaď. Overworld, a těch. To je jedno. A hodně, že tam kempí 60 cpčko. No to si děláš prdele, že jsem netrefil E5-ku. Tak teď. Jdeš píči, kamaráde. Jo, svítím, co mě tady rožlo. Mě fakt zajímalo, co mě tady rožlo. Je to jako, to je 80 a bitva. Třeba je zase nikdo nejde, prostě to. Zjedu když tak default bázy. Já prostě vždy zaberem tak, kdo se... Kurva, on to 4005 prostě nenechá vjet. Aha, jasné. O, tři přesnost.
Nerolneš? Nerolneš? Nice, netrefil se. Bečet měl ale vidí, ty vole, odkud. Okej, okay, TPčko mě probalo hitem někam, nevím kam. OK, tak prasa, TPčko mě probalo hitem do toho. Kam mě probili? Jo, ha, oni mě probili do té sítě, hitem. Well played, VGčka, well played, hlavně tam je Space Armor, ty vole. Ale probil mě hitem, ty vole. Ještě jsem si tak schválně zahal za ten kopeček, oni prostě viděli maximálně tu síť. Ne, prostě hitem do toho, aby se neřeklo. Tohle musíme znova, ty vole, tohle se mi nelíbilo, tahle bitva, sice jsem si nastřelil 1800, ale co z toho? Like will, OK. Když budeme mít scouta chytrýho. Myslím si možná tady něco nastřílet mohl. Ty jsi šel znovu do bitky? Jo. Tak potom na co hráme spolu, na co jsme na Discordě? Tak jako jak mám vědět, že jsi zase skončil, ty vole, když nic neřekneš? Nemůžeš říct, dobře, až ti skončí bitva, počkej na mě, já už jsem venku. On nemůže říct tady to, to je tak těžký. Tak jak já to mám vědět? Tak se teď podpojí z Discordu. Tak co, budeš našla ty inteligentní? Jo, našla ty a fuck, OK. Ne, není a fuck. Kámo, rychle, kámo, spotuj. Jo, tak svítím, takže oni mají lejta tady už, a my ne ještě. OK, drž na sight. Je debil. No, teď já nepotřebuju hrát, ty vole. OK, zase hitem jsem dostal, ty vole. What? Jako to mě probíjíš kam, ty debile? Jako nebo mě taky zajímalo, co mě tady svítí. Jo, je sedmička na pasivku, jo. Tak kámo, tebe rozmrdám. Jako, co si myslíš? Já jdem tady a tam by som dostal vzadu. Parish a Conqueror a jsi na ten heavy flank z této strany. Co máš za mapu? No veď Parish. To je Paříž. Hmm, to je taky dobrá mapa. Ježiš ma, pane bože. Jo, teď já nepotřebuju hrát. Kde je ten tým, ty vole? Ježiš Maria! Oni zase jeli ty zasraný kokotilo, ty zasraný bažiny. No to mě poser, ty vole. No jasně. Všichni, vole, jsou už v bažině. Kokoti zasraný, vole. Ty vole, jděte se vymrdat, vymrdky tupí. Kurva. No, výborně. Sračka. Nechceš udělat jolo? Jo. Já budu. Jsi kvídoval linie. 18 damage. Škoda, no, neby mě neprobírali tím hitem. Do té sítě, tak jsem si ještě nafarmil mrtě damage tam. Oni byli blbí. Bohužel, Rankečko řekl, že ne.
No i tak ze dneška dvě bitvy máme. Tak toho, takže. Takže dobré. A proč je to cink? Jak vypadá ta bitva? 1-0. Teprv. Tak mám si dát další. Daj. What the fuck, proč zase? Ty vole, co to zase je, ty vole? Ježiš, já jsem v té četě, ale mě to tady přitom tady nemůžu nic, kámo. Protože mě tady ani ta četa nesvítí vůbec. What the fuck? No, takže já nemůžu do bitvy, protože musím počkat, až tobě to skončí. Takže já jsem podle tohohle v četě, s tebou, a tím pádem nemůžu do bitvy. A nemůžu tu četu opustit, protože ji nevidím. Ježišmarja, to je zase, ty vole, kokotina na tohleto. Hej, musíš do mě stále búchať. Bro, co? Kolik dávím s tím Conquerorem? 688, když tam dám nabíja. Tak budu nabíjet kolik schválně? Lol, 669? Kámo, to bude opět ten Conqueror. A když se dám ještě tenhle ten nabiják, lepší. Za ty bony. Tak dáme na jení. Na 6,5. OK. A se dá všechno za bony. Ty věci přece jenom, když už teda... A už to skončilo, výborně. Lakeville, Master Gunner, cože? Jo tak, OK. Dva damage. Jo tak, oni to kepli, aha. Dobře no. Je zajímavé, kde byla ta testovka jejich, tam svítila 2-7. Já tam musel být docela dobrý. Tak co za kill, jak to vypadá? 5-6. Já super Conquerora na Paríži, takže... Já si chtěla potom taky super Conquerora. Takže dostaneme nějakou pěknou mapu s třeba Retinama. Jo jo, má 29 přesnost. 6,43 reload, kámo. To bude OP, OP. Dobře, takže tady to už jsme říkali, že hrát nebudeme, takže... Mám 4 HPčka. Dismiss. 3, 8, 4, 9, 9, 7, 0. Tak prodal jsem 268 čtyřku, kde to jako odmítám hrát po té první bitvě. OK. Já mám tom super Conquerorovi vidět na vaně normálně sériový číslo. Dobře. No. A všetky jsou rovnaké. Tak? No. To ty VGčka nemá nějaký generátor náhodných čísel? Vlastně mají RNGčko, že? To se používá na to, jestli proběješ 10mm pancíř se 150mm dělem nebo ne. A oba cinkáš 2,7, které já fakt... to je taky dobrý. A nebo ti to taky používáte na generátor čísel na týmy. Není možné, abych měl takovýhle debrej v týmu furt. Co už to bude, Schmidt? No už končím. Ok, jak mi pošleš pozitě znovu tu pozvánku, že to je to nějaký buklí teda. Ok. Mám ti nějakého Čecha nebo Slováka v četě. Tak 4200, 1700 asist. Z toho trackovania. A FK 705, tak jsem ho trackol. Ale jak pan, od jak pan zase dostal veraný hit. Tak dobrý, mám to tady. A, tak ještě co to je. Nakonec.
British Platoon. A tak v té minulé bitce dalo 2300, a to žáke má staty. S prožetom. Počkej, poslám stream nějak. Počka, co? Co to je zase za týpka tohleto? Čo? Nic? Prancer Quest, no. Nebo ti to přijímám, protože, no já mu to přijmu, teda tě šťastný. Protože... Ale na testě iba to bude. No právě. Ale tě šťastný. Já čekáme jak dlouho jako na to by tu. A už. OK. Je tam zeky doprava? Na ten kopec? Uff, ale jsme půjmali. Na to. Kým tam přijdeme, na tak pobytka bude. Dobře, jak chceš jet. No ta, já jsem myslel ta doleva, no. Doprava na ostrov. No. Doprava asi. OK. Doleva to je prostě daleko s tímto. Ne, fakt. Škoda, kdyby to mělo tak po 5-10 km rychlejší. No, větší sílu motoru. Vidíte, to má tady tu maximálku, ale prostě to má větší sílu motoru, že nevím, že to má docela slabý motor na to, jaký to má pancíř. Jak jedeme, zprava nebo zleva? Tady na to. Jak se tady na to najíždí? Tak s tímto bychom šel asi hned za tě bodu té uličky, čo je? Já potřebuji mapu do TD, co si stěžuje, že máš docela dobrou. Píču venku je vítr teda docela slušný, jako mi to tady hejbe se závěsem. Vy to na té webce vidíte, jako. Tyvo, aby kolko ten závěs... máš reload jinak? Co? Kolko máš reload? 6,4, já mám tady všechno zabony. Nabiják, ventilaci, vertikál. A žádnou tu mám, samozřejmě. Ježiš, to věze to. Pojíbal blokovat. Mám ho detrapnout. A, už něco píše. Ajajajaja, suka, bliat, a. Něco takového napsal? Já vím. Já ho dinknu! Ty já si prvnil, že jsem to proč to dinknul. Ježišmarja, co to je za kokota tohleto? Já spadnu do té vody kvůli němu! Píčo, ne, dělej, otoč se, otoč se, otoč se. Já jsem kvůli němu spadl do té vody, věř se vymrdat. Vy tam vyjdeš. Jo, ne, když jsem tady, 5, 4, 3, 2, 1, jsem v píči. Ježiš, to je kokot s tím VZ-tem. Aspoň, že dostal tyhle ten mínus. Ježiš, to je dement. Pane bože, no jo. Rusák, ty vole, co jiného čeká. Víš, kolik jsem těch kamech napsal? Dement zasranej, ty vole! Kurva! Píčus jeden. Nechci to tam ještě 4500 trefit? Takovej zasranej dement tohleto. To snad není možný, ty vole. Mě prostě schodí do té vody. Mě prostě schodí do té vody, takže já jsem se tam utopil. Ty vole. Říkám, aspoň, že dostal ten mínus, škoda, že dostal ban, ty vole. Víš, takový mu kokot. Víš, takový mu kokot, by to bylo jedno, protože ty máš dalších 50 účtů. Máš tam jen sedmičku, tak pojď. Ještě je to mohla být tak pěkná hra tohleto, ty vole. Kurva. Prostě tady takhle, jak mu tam vyjížděj. Takže já si prostě nezahraju, protože mě naše VZ to schodí do vody. A zrovna tam, kde ani nejde vyjet. Jasné, prostě hit mi do veže. No to víš, tam máš totiž Space Armor. Ten prej je proti hitům dobrý. Že prej proti hitům ochrání. Aspoň tak, jako to řekla i VGčka. Co na tom pravdy to nikdo neví. No, stane se špičí tady. Kámo, ale tady jsem si mohl tak nafarmit ten damage, než bych cípnul, ty vole. To bylo hečko? Uhni. Je afoko, tak on nech. A, není afoko. Počkej, pojď jak tě trefí, já zabiju tě. Teď se otočí? Teď... No, neotočí.
Oni prostě tam bude stát jak retard. A kde tě trefí? Nemá trefí. To je jedno. Kámo, tady jsem si mohl nafarmit takovýho damage, a ne prostě. Tak ale střílej, bude na ně střílat prostě. Kouká, že máš taky štěstí teda. Mě zabilo, vezme to tebe TPčko. Ach jo. My z toho dáme ještě jednou. Hledáme, protože tady vidíte. To bych taky prostě smažel, prostě když se ten tak, když prostě chcípneš a když dohráš, jak by se ti ten tak měl automaticky vrátit. Neměl bys čekat na konec bitvy. Myslím, že je taky blbost. Co si dám, ty vole? Zkusím takhle. Kamo utračeta. Tak to pust. Doufám, že to bude Himmelsdorf. No, Paříž. Nebo Ensk by to mohl být ještě. Ensk jsme dlouho nehráli. Pošlou stream. OK. Celá slušná mapa. Na jakou stranu se kdy jedeš? Doprava? Doprava. Ježiš, zase tu Artino, zase budeme čekat po kým zabiješ. Co jsi říkal? Ty jsi nějak přerušil? Že znova berieš Artino. Ty si všimáš teď? Budeme, no a budeme čekat, kým zabiješ potom na konec bitky. Třeba nepřátelský Artino budou kontrovat a chcípnu jako první. Jsi na cestě. No a kdyby se mi to jednou stalo. Po typovi. Alebo po heavinách městě. Jo, boost je po heavinách. O boost, co bude damage. A já stan. Takže probíje testný. No, tak s tím ten bude probí. Máš to full heat? Já. Yeah. Proč ne? A tak základ na plně dobrá. A 50-70 se přece jezdí full heat. Dobré, víš? Dobré, já si chcem zahrát normálně. Ok, no jak myslíš. Takže, něco půjdeš mířit. Snapnu to TPčko, co tam stojí v té vodě, tak ne? Tak jo? Tak na co míříš? 57 hodin. Vydrž? Střílim? Za 270 do boku běže, ok, tak ho rozmrdej. Dobře, díky, za 700. Škoda, opravil se. Teďka zkusím to TPčko, co tady vyjíždí na ten kopec, jo. Já jsem dostal dobře. Píčo, Artina svítí. Ok, a tady je Vezeta. A fuck. Tak mu tam jednu pošleme. Ne, Artinka svítí. Ty vole, já nedám Artinu, dám jí za 406, ty vy. Aspoň, že ten stan z toho. Tak je to TPčko, co tady pušuje, jo, plný, tak. Mířím a nabíjím ještě. Vyzkoušám to heavy, no. Aha, dobré. Takže já jsem se ani rozsvětil. Ale dobře. Jedna Artina je mrtvá. Světím, ale dostanem. To je dobře, že je ta Artina mrtvá. Zkusím tu 277, jo, za 11 vteřin. Tam to je už jedno, ajte. Jo, ty jsi zase chcípnu. No, věř, že bože, rouka nefungují. Došly baterky asi. To je kokot. Nejdošly baterky. Tak, že kdo tady má víc zápeček, ty? Ne, 57 heavy na přijíždí. A moc se nezahraje. Kámo, proč to nemá rychlejší rion, třeba pod 20 vteřin?
Kuňa, můžete někdo to TPčko, ty vole, když máte ten stan. Zapte aspoň tu 57, dobře. Cože? Tak tohle to prolítlo skrz něj. Tahle rána. To prolítlo skrz něj jako. Tahle střela. Prostě je to prolítla ta střela skrz to TPčko. Fakt tu prej vzadu stojí. Foxa se teďka posere. Já si vím, kde stojí ta druhá Artina. Já myslím, že někde tady jsem viděl tu trasíru. Tak asi sem počkám už. A jako 1700, no. Zekli jsi tu? No jsem. Já viděl, že tam stojí ta Artina, dostal jí damage. Nice. Co mám robit? Až jdem hradit bateriečka. A, Killfocha za 300 pade. Počkej, to bude nějaký na damage, ne? Ty víš, kde je ta poslední heavyna? Nebe u kepu. No. Já stať vzadu, nebudem se trpat. Já stať redle, nebudem si střílet. Ta poslední heavy nebe u toho kepu. Ne, tak není. Tak jo, takže 200 mám nastříleno, no. Dobré. Ježíš, to je přesně celé. No další mi se splněla prostě. Tady podívejme jednu misi za druhou. No a kukažte to VZ to panečku. Je pak je ten blbec. Jo, tak to je profesionální hráč, jo, tak jo. To je co ti nám zase řve, ty vole. No nic toho, super konkurada dám ještě jednou. Co je tohleto, jo. A je to chci vidět. Kolik dostala ta Artina za 145? Ani moc, ale něco jo. Takže 2-2 mám nastříleno, no. Mám jsem se nastanováno, OK. Kde pak je ten Super Conqueror tady? To... Docela to jako fouká venku. Čau si Artinar. Ale neumě, tak nebreš. Tak jo. Jak dlouho už vlastně natáčíme? Má už přes hodinu, co? Má vlastně hodinu 19. Jako jo. Dobré. Ekir, střed? No, hej. Ta jedna Artina snad dá pokoj. No, ještě to ti dá jenom za 7, jo? Až tě probije nahoru na ten střechu, na ten overmatch. No, tak já dostávám za 2400. Takovou amfu nemá. To já mám na boje. A munice je vzadu na věži, ne? Vpředu. To je jedno, má trafik prostě vpředu.
mi dá spoiler a začnem horit. Škoda, že nemám takový štěstí taky. S artinama. Na čo na? Ten Super Conqueror Odyssey porovná s tím Krakenem je docela velký, tyjo. Ale prosím, máme stejnou. Tak ten Kraken nemáme. Kraken má 12. To má 10 asi. Ale elevace tomu teda chybí. To nebude 15. No i když. No, nevím. Asi ne. Sheridan píkne, nepíkne. Střelo svítí. Jepičo, to letělo hodně do prdela. Nepenetruješ? Ale počkej, on možná spadne dolů. Tyhle. Balzu tě tam APčkem teda. Do té sítě, hlavně že mě tam probíjeli hitem. Třeba někdo se tam už utopil. Buď rád, baťák, to je docela tough enemy, takže jako buď rád. Tak, Sheridan dostal. Já se stahuju, než dostanu já. Škoda, jsem nestihl ten nástřel, ale to by bylo drsný. Aha, Kraken už je mrtvý, ty, jak může být Kraken mrtvý v té pozici. Tak čo? 4005 svítí? A nekouká na mě, takže dobré. To já dostávám asi za 268. OK. Pojď pěkně na 4005. Type jede. O, pěkná rána, to zoprobil hečkem. Nebo co to bylo? Co já? No to zapálil 104005, jak se ptám. Já jsem po něm nestřílil. Tak proč tam byl oranžový damage? Tebe, jak hořel. Z metra já v četě. Počkej, jako toho zapálil on. Ty píčo. Tak to by bylo hodně nasraný být v té 4005. Přemýšlím co teďka, ty ještě na nikoho nevidím. Jaký ty tam na někoho vidíš? Ne, ale Kraken jde po mně. To ještě, dary se mu to. To ještě vyjede, tak já už tak můžu, jo? Jestli tam vyjede. Aha. Kam? Nevím. Aha, a mi vidí na spodok. Čaroděj. Tak tam mám přijet k tobě, chceš s ním pomoct? Jo, už mají dvě. Ale to tak ty 4500 tam moc nezůstalo. Hej, proč mi to nevys... Pojď, pikni tam s tou 4500, pojď, pikni. Tady nikdo nestojí na tom středu, pojď. To je blbec. Teď raz tam couval, vystřelil, tak načeli píkov. Nevím, tak já nevím, že vystřelil. Je starvečko na pás. Vidím, není dobré. Nevidím na to střelo, musím si popojet, počkej. Tak po mně to... Tak jo, když tam to, jasné. Když tam ty tanky píknou, tak na ně uvidím. No, to máš na bojnce. Peká rána. Ty to... A on včas je stříl normálně hečka za 700. Fakt? Aha, STBčko. Zabiju ho. Nezabiju? Že jsem si neuvědomil, kolik má peček. Díky. A ah, to byl můj spot, OK. Pojď, píkňám s tou 91. OK. Netrefím 91. No jo, Artina za 600, ty vole. A pak že půjde po Zekirovi. To se stěžuješ. Pak že půjde po Zekirovi. No viděl jsem už dostal, tak čo. Ty vole, to jsem měl zkusit, to bych možná trefil. Ty máš full HP. Sledím, že mě teda nezabil žádnýho člena posádky teda jako. No pojďte, píkněte tam. Pojď, já jsem vystřelený, pojď, píkni 191, chci si dát damage. Sheridan tam skočil. No pojď, píkni tam, prosím. Udělej mi tu radost. Ježíši Maria,
Zase může na něj Zekir a já samozřejmě ne. No nic, jedu tam. Aha, a jak? A, ah, vedle, blbečku. No ne vedle, nepenetruješ. Co jasné. Jdeš na boku, jsi retard. Jo, ale ke mně penetruješ, kam? Kam mě to byl? Aha, ty jsi hledně možná to. OK, a fuck pro Jetto. Jasné. Ty vole, cinkl jsem zase pro Jetto. Už je po druhý, co jsem skonkuroval, jsem cinkl pro Jetto. Really? Co on to má teda s farmou? Můžete rozstřelit někdo toho proč to, když jsem ho spotl já, abych měl assist? Nebo ne, nestřelíte do něj, já ho rozbadám. OK, díky. Tak jaká má dobrou hru? 27 nastříjeno, dvojka nasvíceno. Vedu si spotnout ty tanky tady nahoře. Tak po těbe nešla Artina. Aha, prej nešla jo. Takže no, něžou se od ní dostal za 1000 na dvě rány. Vlastně jediný, když jsem dostal od 91, jednu ránu a pak od Artiny. Přišel jsem na 15 HPček. A ne, máš pravdu, nešla po mě Artina. Teraz endgame prostě, když už bude hrát až nepičný. Peče to vypne. Možná ne? Nevypne, objev retard. Ránu si klidně nechám dát. Dobrý, on je blbej. Já si jdem vlastně ten jeden tam. A oni mě ho zabili, vy hovna. Zabij tu Artinu, nabij si hečko. Jo, rád bych. Ale přebijím 8 vteřin, takže nevím. Jestli to stihnu. To stíhám. Jestli mě nechám to. Nefak, aby jsem mé Artiny... O, jsem nestih. A aspoň kolego si si ho vyžral. Kurva, zajebaný VZ to. Ten měl bejbuji s tou Artinou, ty vole. A dobrý, jako já mám aspoň ten spot do toho projekta, takže jako dobré. A musím mít ještě o ránu víc. A, spojenec. 10 bodů tady za to, jo. Trojka nastřívená prostě. Počkej, já jsem dal něco na blinda. Ne, to byla vlastně ta poslední rána do toho střeva, dobré. Co si ono dělá STRVčko? Kamo? No. Víno asi dal. Jako jo. Slušná bitva, tenhle replay zase pojede na YouTube. Tak jo, Zekir, co teďka? Počkej. Já se zatím tady hodím ty replaye, tak vydrž. Takže co jsme to říkali? Říkali jsme ráno 261. Na Rečajru, ano. Potom, co to bylo? 263. Pak to byla teďka ten Super Conqueror. Dobré. Tak ještě screenshoty. Screenshoty. Tyhle ty tři. Potom... To je 261 na čem? Stepy to ne. A co to je GV 100? Teďka jste na podle datumu. Zrovnosti podle datumu. 5.8. to je dneska, že kde jsme začínali 5.8. Dobře, takže tenhle ten screen. Tenhle ten screen. Jo. Tenhle ten screen, dobře. A po co jsem to ještě chtěl, je, co to bylo ještě? Ten Konkorada mám. A to je co? To je... 263, jasně.
A tady je 2.6.3, výborně. Já si z té 2.6.3 udělám nový screenshoty. Moment. Já jsem mu poslal screeny, že prostě aby si skopíroval a pozrel ten stream, ale povie, že to nejde kopírovat. Přitom mě to jde. Jedno. No tak pojď, čekám. Já vydržel, jenom si udělám ještě nový screenshot z té vaše strojky tady. Co jsme hráli. On si ukládá ripo, tak trošku počkáme. K komu to mluvíš? A já mu to potřeboval hovorit na stream. Tak. Je tak. Takže to říkali, si ukládám ripo, takže tyhle ty tři, tak máme to. Myslím, že to jsou tyhle ty tři, doufám. Jo, jsou to tyhle ty tři. Co ho zpítám, či nemá Discord, jo? Ty jo, že bychom dali tři střeva. Tak pojď. Bude prdel. Škoda. Tak to půstalo. No hore, idem kempit na Redline. Můžu si to dát to vybavení za bony, to je jedno. Já mám taky nemám. Nemám. A tady na to nepotřebuji, tam jede od nějakých 5,6 vteřin. Tak... Musím jako udržet na permatra. Dal bys to dát možná i pod 5 s tými, s tou výbavou. Možná jo. To by byla celkom sranda. Tak ale teoreticky jak asi udržíš někoho na permatraku. Tak to schválně zkus vypnout a můžeme to zkusit, tak pozdě. A to je jedno. Oh, chce se mi tu už. Oh shit, kámo, tak tady se zahrajeme. Tak co, jako máme stranu? Káš, jako máme stranu? No, máme tu lepší stranu, výborně. Jeden doprava. No, doprava si tam. Ježišmarja. Já už posílám zprávy, než skončí countdown, ty vole, běžte do prdele. Pravo na to B1 jdeme, ne? No někde tam, nevím, kde se tam přesně chodí. Mám je z křoví, takže prostě zajdeš do křoví. Stačí kliknout na mapu, ne? Tak. A kamarád, já fakt, ne už ne. 5,3 mám, no. Na 5,6? Počkej, kde nemáš 5,3? Smernice asi. Zabony. Tak já se tak, tak dám taky potom. No tak takhle jako si udržíš v podstatě jako opět na permatracku. Ale nic plnýma opravama nemá ty opravy za 5 vteřin. Jo, má? Jak to tam je s plnýma opravama, když máš? Fuu, nevím. Já za to, že kolika to tam je? Přes 6 vteřin, myslím, ne? Plnýma opravama, že to opravuješ třeba pás. Kámo, tady to je takový strašný hnízdo tady. A že my vidíme na ten kopec. Tam zase, ale tak ten barák tady v tom případě nebyl, protože tady se vždycky dá ostřílet na ten kopec. Ale dobrý, on tam běde. A něco jsem a rozsvítil jsem TPčko, OK, tak to je můj spot. Pičo, hvězda svítí, ale nikam nevidím. OK, tak tady to musel změnit tady tu pozici, že tady odsad se vždycky dalo střílet. Ty já to svítím ty pečka, taky střílejte. Já jsem spotl EPS7. Já už jsem si spotl TPčko. Má track. Kdo? Vůbec jsem ho označil. Ničko, jo. Ah, sorry. Jako ty TDčka vzadu nejsou vidět, škoda. Z 350p nezlo TPčko, dobře? Vidíme. Joj! Ježišmarja, fuj, já jsem psal tak. Já nic, já jdu vedle tebe z druhé strany, protože tady se nenastřílím takhle. A jediná šance je, že by začali pushovat, jenomže ty, ale tady to museli změnit, tady z toho kopce se vždycky dalo střílet. Ty jsi několikrát nás tady jebali ty střeva, odsad.
A, ah, první damage. Jako, jestli tam bude takhle píka, jako budu mít rád. Tanky vzadu nejsou vidět, teda. No ale jako jo, tady ten barák tady nebyl. Tady ten před náma, co je. Ten tady nebyl. To je změna. Prostě já na nic nevidím. Ale odsaď. Máme ten taky není vidět, ta hvězda. Jdeš dopředu? Karlo, co to tebou, no? Jestli se spotnu, tak jsem v píči. A chci si jen střílet. A, to je můj spot, jo. Aha, svítím, OK, jak to je, ty ses nerozsvítil a já jo. Jo, hitama, všichni hitama, kámo, všichni hitama. Mě probili. Hej, mě by zajímalo, ty vole, jak funguje teda tam mříž, ty vole. Protože ty všichni mě berou hitama do tým mříže. A já si ty ses nerozsvítil, jak to je, ty ses nerozsvítil? Já usvítíš. A to už neodsouveš. Všichni hitama mě berou. Prostě, ta síť nefunguje, to je prostě asi jenom okrasa teďka. Že prostě tyhle, ještě se mi nestalo, že bych tam hitem, že bych tam ten si hit cinknul. A ještě se mi to nestalo. Všichni prostě hitama. Ach jo. Tama. Je hrozná kokotina tohleto. Prostě to je space armor jak prase. Ale prostě heaty ti tam klidně probijou. A vůbec se to nezajímá. Je hrozná sračka tohleto. To tím, že jste vám nedostal taky nějaký splash damage. A nic, Zekir. Jseš tu? Zekir. Já s mute ten vůbec, ne? Jasně, že mám mute. Tím, jak jste... Prostě já už bych tady svítil od té pademky. A no, to svítí ze zhora, no tak to je jedno. Já si říká, ta pademka na tebe vidí. Střevo, 9 HP, pojď. Nice. Pademka z boku. A Artina teďka mrt. A jsi. No však jo, to víš, že cinkáš. Ok, tak necinkáš. Jdeme pečko od někať. A jo, potom takový douhlem. A může na mě ta je presidentka vidět, když jsem za tímto. On předtím jsi nebyl, jak jsi stál v tom křoví. A to podobrám, že jsem dostal 2 Z a jsem ani nesvětil. No nic, dáme teďka. Já si potřebuji lepší skóre, tady s tím. Ta hra byla hodně blbá. Vážně bereme 2 lighty. Teď to akorát budeme vyžírat. OK. Spotneme pravou. Před náma, co je, ty duny? Já bych si měšel možná hore.
Hore, jo. Mám přestřelovat se s kým, s těma TPčkami, který tam budou na Hellbound. Ne, díky. Nebo víš co? Ty choď. Já pojdu sem. On skočíme hore. Jo, já pojdu tam. Než tam dojde, jsem se rožnul a jsem se pič. Ne, nosrat. Já jdu na tu bydlu. Veď. Ale veď tu je krik. A předtím není křelbý. Co pojde? Pojdeme tam dva na tu dům. Tak tam jdi ty. Poslední jsem tě poslech, tak to moc dobře nedopadlo. Jo, tak, jasně, no, dobře. Dobře, beru, kámo. OK. Co to je pečko, jde kam? Já nevím. Jo, dobře, cinkl jsem. A on mě prostě za jízdy trefí. Prostě za jízdy, vůbec se mě neptá. Jo, zase jsem cinkl, ty vole, běžte se vymrdat. Já jsem zase mrtvý prostě. Ej, ty vole. Fakt. Je, já jsem dal damage, co se stalo. Jo, ale jsem v piči. Tak vychaj potom CVPčko. OK, veře to dostalo za 15. Aha, lebo naši prostě jdu tu na. Super Conqueror, ty vole. Je tak, oni zase naši neví, jak se tady ta hraje. Tady ta, tady ten mod. Proto to má vyplý. Tady ty kokotiny. Jo, tak, dobře, no. Tady pečko se rozsvítí, až si vystřelí. Hej, večko dostane pás. Jo, prostě, ty vole, fakt. Zase je dobrá hra, ty vole. Pohni. To je v píči už. Tak já Evečku z boku dám pas. 132 spot. Rozsvítil se celý tým, OK. Co vám říkat, já jsem rozsvítil jeden tank. Na čo jsem rozsvítil ty tanky, když mám z toho nulový spot. To ti nic nepřijde. Já mám 132 spot, no. No to jako tady nás přejeli, ty vole, jako už máme tanky dole ve vodě. Tady to bylo jasný, že nás předali, tady byli všichni. Kdyby někdo měl kepovat, tak to kepne. Všechny tanky byly tady nahoře. Tady jsme měli šanci. Jo jo, střevo dopadlo taky výborně. No jo. No jo. Tak co mě trefilo tím hitem a probilo to TPčko, jaký tady byl? No však jo, kreten, proto mě probil tím hitem. No jo. Prostě. No už nej tank. Kreten, tak proč? Takáž na testě, že to budou super hráči. Kána jinak jako, mohli by. Především, co si k tomu vezmu, ty vole. Mě Ardino. Já nevím, ty krása, mám si vzít zase Conquerora. Tak nemáš, tak nějakou hvinu si mohl vyskumit rychlejší. A já vezmu. Říkat toho 27. Já vezmu tohleto. Tak snad nějaká dobrá mapa, může být Runeberg z té druhé strany, kde je ten wow. Mhm, a tam jedu já. Tam pojedeme po já, a když tam někdo pojde, no to... Ale je to bez Artiny, je to bez Artiny. Teraz bys mal radšej Conquerora. Vidíš, no. No je to mém rychlejší. No zase ty máš depresie, že? Můžeš jít maximálně do města. No na čem ti je depresie na středě? Je tam hrajem z J7. A toto má skupině dělat teda. Číňan, jo. Číňan na skupině dělat, to neznají. Schválně to schválně má... ukáže, jako to má depresi, potom až to skončí. Až... Dobre, dobré, ale tam ti žádnou depresiu netřeba na ten střed, když střídáš prostě. No jako tam kanálkou potřebuješ.
Třeba 34 trojkou se tam nezahráš. Tak 34 trojka. To si to taky činím. Dobre, zavřávaj metko. Čo má rešit gun s týmto? No aha, má to. Nějaký 4-5 stupňů možná. Ohni. Kámo, ale ty jsi to na 4005 nejezdí na ten střed. Mě říkej, že musím kliknout kam má jet. No tak ty asi na ten střed by som měl. Tak no, včera jsem tu viděl těž jednu. A jsem tým nezahral si. No právě proto to říkám, jsem tady byl s tebou včera. Maus. Free damage, Pičo, jeď. Oooo, tak ten to dobře dostal. Byl nějaký soustřel, nebo to jsme mám ammo? Tak kdyby to bylo ammo, tak... Ty ve, tady je tanku, ty pičo. Kurva. Všichni na mě budou žduchat, jeď do prdele 52, zkus mě trefit. Aha, cink. Čo? Nebo spíš co? Čo asi. Tak to je pečko. Jeď do píči s tou 57, ty kokote. Zajebaný. Ne, ta 57 mě prostě bude vytlačovat. Jeď do prdele. To hlavně, že máš dva marky na děle, ty píčo. Dvě hvězdičky tak pro teploušky. Co ten mouse píkne? Jo, svítím. Ten píči. Čekám na ty terička. 4500 je tady nahoře, dobře. Co myslíš, pojede ještě něco? Jo, mouse mě dinga, že svítím. A dinga. Takže mouse má dobrý dělo. Víš, že proběhne konkuru na vanu. A já svítím od čoho? Já se hodil by někdo... Mě trefí naše 57, děláš si prdel. Ježiš, co to je za kokota tohleto? Ne, mě rozstřílí naše 57. Prostě. Ne, nechaj ho. Kdyby je modrý, ho rozstřílíme. Jo, já taky. Ale mě rozstřílí, ty já mě nezůstane moc zápeček. Už ti dojde opázně. No, a ránu jako. A nevím, jestli nabíjí, ještě by měl mi teoreticky dvě rány. Dvě rány se od něj dostal. Má pás těž. A neuvidím. Svítím, tady, OK. Za neprůhledným křovým ze všech stran. No, svítím, prej. To je prasadně, cinko. To je, to jsem měl štěstí teda. Klidně zajímalo, co mě tady spotuje, protože jako neprůhledný křovým ze všech stran. Jo, pade bečko, jsem v piči. Myseš ty debile. Myseš vidět, OK, hlavně, že tě na mě vidíš, dobře. A zlova tělka. Nevím. A brože, modrý. 57? Už má ban. Dobré. Nechaj tak. Jo, protože je to debil. No a jemu to je stejně jedno, že má 50 dalších účtů. Ježiši, tak proč neberou... Má... Kurva, proč nebere TPčko do boku, tyhle, nedokážou ho zabít, tyhle, jde se na tak pečko. Tak má dva marky na děle, tak asi bez účtu. No, ale to aha, je čtyřkocinka. Hej, a i s tím to už prostě... Můžete jít spotnout tu ještěrku aspoň. Sranda, cinka je ještěrku s goldami? Sranda je, že tady svítím, aniž by mě mělo co spotovat. Tam co měril. Nekam to letělo, ty vole. Jako, já mám 800 damage, jako nic moc. Zatím hra. Na to, kolik nábojů jsem vystřelil. Není nic vidět. Aspoň je Artina. A, aspoň tam jednak už by byl mrtvý. Pojď to je heavy, nám musel dát ten motor. To je i čtyřka, pravo. Spotu jsem prase. Takže je vidět. Jo, nedokážu se trefit. Jo, tak, OK. Prase mě znova cinklo. 4005. Jedná za 206.
musíš do mě buchnout. Tak sorry, jako když po mě střílí 4500 kůl, že jako není to moc příjemný. Tam 500 HP. Proč stojíš tam? Co? Proč stojíš tam? Kurva, protože chci třeba taky něco vidět, jako když zabereš vždycky tu nejlepší pozici. Tak mám si to být skůr. Srdečně. Ještě s damagem. Tak ještě aby to nebylo s damagem, když se ti mířila moto. No však jo. A nic, já si počkám na ty heaviny, co pojedou tam zprava potom. Jasné. Tak já hně probíhám do boty to. Tak díky, mohl jsem žít. A jako myslíš, že by tě nedali potom? 4500? Tak kdyby mal 8 stop, možná by nadal. Pak, jdi se vymrdat, ty vole. Já se prostě hitem do Space Armoru na věži, OK. Prostě já nevím, prostě mě přijde ten Space Armor přestal fungovat. Nebo já nevím prostě. Rány, který by normálně já, kdybych to hrál, cinknul, tak prostě všichni mě do toho Space Armoru probíjej, všichni. Jediné, co jsem dinkl, bylo to prase. A to jenom proto, že mě jde trakl. Ne, ty píču, tohle je konec, tyhle. Co si vezmu? Já jsem mohl žít, keby si ani trafil. A jako myslíš, že by se nechcípoval vteřinu potom, že by tě nedali na soustřel? Tak, 113 má dá. Aby jsem měl 460 HP. No jo, dobře, já bych si 460 HP. A pak by tam byla ta ještěrka. Která na nás stejně viděla. Která mě zabila, tak by zabila tebe, no. Ještěrka byl za dům městě. No jasně, jak proč mě zabil? Když jsem stál ještě navíc za tebou. Škoda, asi sem dám něco. Já se 9 vteřin reload a pojď. Doufám, že to bude nějaká dobrá mapa. Aspoň si mi ulehčil prácu. Co? Nič, já si zabral tu Artinu. Jako když podobně drkáš, co to zase je, ty vole. Tak jak si ho zabere. Master Gun, za co? Na ty dvě rány? OK. Prostě ne, já jsem tam nic neviděl. Jo tak, když naše obědě 4500 mají nulu, tak jako to je taky příjemný. 57 heavy, na co to bylo? Co to bylo za kuku, to schválně? Vlad? 50 57. Nezaujímám. No jako 56 tisíc bitev a 10 tisíc osobko? Čože? 56 tisíc bitev a 10 tisíc osobko, ta 57. Tak, čo už. What? Ani debil. Jako what the fuck, co zase dělal, ty vole? Tak, keď má dva marky na tepe z výčka, tak asi. No, 800 mě dal damage. Debil jeden. Uf, ty pičo, co si vezmu? A nic. Tak šup, pusta. Zkusíme se trošku ostřílet. Uvidíme. A asi tady po té bitvě to už končil to video, ne? Jako chceš. Tak jako, hodinu a půl zase hrajeme. Více jak hodinu a půl, dvě a půl. Ne, dvě? Počkat co? Jo, vlastně my jsme letěli ve čtvrt. Tady má zpoždění minutu. A, ah, tady má mapa.
Kámo, proč je hýra o 4500, ty vole? Není snad bytu, abys mě ani jednu nepotkal. Tak. Hlubo. Tak jako čekal bych, že všichni budou hrát Poláky. Jako. Čekal bych, že všichni budou hrát Poláky, a ne? Teda jako 4500. Já to dnešní dějist. Levá poprava. Co? Nevím, kde jíst, pravá nebo levá. Můžeš zkusit vést do vesnice. Jako vpravo tam si, vlastně zahraješ. S tímhle tankem. Zkus vesnici. Zkusím. Jako vpravo tam budou ty heaviny. Type heavy, jdeš na ránu. Tak a on dostane za dost, je na běma pečko. A pokud mu dáš jitrak. O 4500. Kámo. OK. Kamaráde, za 2 vteřiny dostaneš. Ty nevíš, co tě čeká. Tak letí, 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 letí. 400 jenom. Já jsem musel trefit dělo. Ale někde to nikdo. Tak to někde za kempy. A nejezdí moc dopředu. To, a veď to vidím dopředu taky. Určitě nejedím. Pičo, grill svítí, jo? Můžeme za mít papírový teda. 5 vteřin a dostaneš grilla. Ty nevíš, co tě čeká. Ne, on se rozjel teda, tak kde byl. No, ten stán dostal. No jist, tady je ten type, tady jsou ty typeové, tak já jdu dostřílet do těch typeů. No, 105, nice, čau. Díky. A jdem proč. Dík za tu 105. A byla hodně nebezpečná. Ej, já mám tě proč oba. Ještě nějaké tanko. A ještě potvorím toho typa. Za 542 do 121. Nice. Ten typ, říkám, že není, nevidím úplně. Na nic, já jsem zamířit tady na to VZ. To nebude mi dobrou hru, nebo tady ten grill. Ne, veze to, to tam tak pěkně stojí. Guten Tag, Herr VZ. No, to je nízko. Proč je to? No lol, tak tady to bude dobrá rána, lidi. Tohle bude hodně dobrá rána. Jo, na 7 kill, celkově, slušná rána. Zapte někdo to VZ to. Tak co dělají typové? No, tam typy nevidím, škoda. Jo, možná na toho vzadu? Jo, toho vzadu vidím. Trefím toho typa, toho Dana, jo. Za 10 vteřin. Teda pokud netrefím ten komín, samozřejmě, vejď nahoru. Vejď nahoru s tím typem. Jedna. Střílim. Type dostane. Za 270. What the fuck? To kam jsem ho trefil? Jo, do toho nejhoršího místa, aha. Dobře. Trefil jsem ho do toho nejhoršího místa, kam mohl. Ale jako já už mám dvojku nastřílenou, já už mám dobrou hru. A tady ten grill, kámo, oh shit, grill 1200 hápek. Nebo chci kill toho VZ? Co chci, kill nebo? Nebo tam nic nesvítí. Tak radši grill a ne. Co? Radši grill za 1000. No pokud bych se na něj trefil, on se ti žejbe. To je nevýhoda. A já jdu do toho typa, ten je krásně vidět, on tam tak stojí pěkně na tom místečku. Střílím do typa. Za 380 do otočený věže, proč by ne? Říká, že nevidím, ale grill jede. A do tohle fakt, píču, to je vítr venku. Já jdu toho VZ a ho zabiju, snad, pokud se trefím. Střílím, VZ to. No, samozřejmě jsem ho přestřelil. Že on se prostě rozjede na poslední chvíli dopředu. Já jsem se 2709 a jsem vypo EVčko na ránu.
Ale to někde je Tam je, něco, proč je to to je, za hol? to je Ježi, tady je, večka. proč je to ještě? Skoro plný. 12 hápek. 6 vteřin a dostane to proč je to. Pojď, kamaráde. Ježišmarja, on zhasne. Really? Spot? Jeď dopředu, Tam jeď tři dopředu. stěny. No, za 360 splashem, OK. Není špatná rána. Já zkusím znovu to VZ to, jo. To jsou všade stěny. Aha, běčet. Aha, oni tady pole pušujou, jako docela slušně. Běčet nie. Oni ty tady pole docela hodně slušně pušujou, jako. Really, prostě, otě na type. Mířím na Bo toho já nevím, typea, co jo. ty heaviny tu robí. A tak 3 výstřely, 3 killy, 4,5. Jako já nevím, co tady spíš dělá ten náš type tady. Tak ten nejšel s námi. Jako proč? Tak a čo jsme tu mali Hraj být si na sami, terečko? Baje? A čo má robiť, keď tu kempí a 2 třetí zbytky a jedna je tu? Čo má robiť? No mohl jít třeba do toho cihelny. Tam by byl úspěšný, tam by byl užitečnější. Tak dobré, Teřinka, potom. Pojď. Střílím do T705 na potom by prešli 449. tuto stranu. Rozmrdejte ho, šup, rychle, ještě jednu ránu. Já on se vylečil, sakra. Co to TPčko tady vzadu? Hej, to TPčko, co ty rozumřelo, mě trafil EVčko prostě na pár metrů. Já ještě 10 vteřin nabijím, takže... Tento to nám vůbec nevě. Čo, tady je 4005 u mě, jo? OK. Hej, on je pozera s tím typičkou, pozera prostě na těch pantří. Tak tam mal šťastie. Na 164, ty vás se netrefil do něj, fako. Takých hráčů by som nepouštěl na ten server, nevědě pozerať. A. Ale co vteřin, já zkusím znovu mrdnout to Včko, jestli to tam stihnu. Pojď jednu slušnou ránu za 9 kill, pojď. 6, ten je panzer, nechápám, 5, proč to je Včko, stále 4, 3, 2, 1, pal. O, za 9 kill, nice. Ha, ha, ha. Demente. Já ti dám hrát se 4005. Tohle je, jak se hraje se 4005. Taky 4005 za 9 kill, proč by ne? Tak já jsem na levečku za fu. No, kdyby měl být zápojček, tak by to možná bylo za víc. Kámo, ještě naživo jeden type a TPčko, já jsem mrtvej. To je bez šance tady to. Tady si už nezahne, vystřelím asi. Ale jako slušná hra, pětka nastříhaná. S tím typem prečo nejde, to je večko hra. Když říkám, že to je debil. No, ty ho obhavuješ. Schválně potom mrknu na ten 4005, jak byl moc nasraný. No, má, má. Maximálku to má 2188. Dobré, aká šance je, že to... A že ho prebije. Tak, když si zamíří, tak je ta šance, že ho prebije docela velká. Pak jenom záleží, jaký dá... Spredu? Spredu? Kde jsi teď zpěne? To ne, no. Jde. Z boku jsem dal raz té bohy za dvoj. Ten tady bude blbej, tak mu ten bok ukáže. Já mu musím pomoct tomu. Uvidíme, za kolik mu dáme tomu VVčku. Je plný. Co ten tady prostě nepol za 1400? Já jsem to viděl, já na to VVčko koukám. Ne, on se rozjel. Fuck off. Tak pracně si to dotahuju a on se rozjede. To je prostě jak to jsme nepol za 1400. Jako to je docela zajímavá bitva teda. Artinka. To je ještě Artina, než byl. To je náš tým, ty byl hodně neschopný. Ježišmarja. Nechápu, co tady dotáh. Pojď. Co si člověk neudělá, to nemá. A teď jsem v píči. No tohle bych ještě možná mohl zabít teoreticky. Když ten type bude šikovnej, což nebude asi, že je mrtvej. 13 vteřin dělej, nabíjej.
Nice. Kámo, ještě to je šance vyhrát. Tak, když budeš vědět, ten type je někde potřeba. Já nevím, kolik má hlavně HPček ten type. Zkus tam naměřit. Tu C1? OK, běžím na C1, tak. Snad se trefím. No spíš na C RNGčko trefí. Jako já mám 5-2 na střelu, jako já mám dobrou hru už. Tak já bych ho teoreticky měl šanci spotnout, ten type to nehraje zase tak špatně. Že tím křovím. Kolik má ten type HPček? 390. To ten druhý type má na ránu, sakra. Já nevím, kolik má HPček, sakra. Ten jejich type. Ty pičo. Fuh, tak teď jsem se málem postral. Jo. Ty pičo, na automatiku jsem si ho dal. Hej kámo, tak tady ten replay jde určitě na YouTube. Teď kde je ten druhý type, ty vole? Ty pičo kámo. Fuh. To je, jak jsem viděl, prostě odhaleno, 2-6-1. To je, kde je ten type? On ho nespotne. Jo, on je tam až, ty pičo. Tam je. Ty pičo, že tady to nedám, ty vole. Hej, ty máš jako tu mapu zvečer, tak to? Tak jako jsem si ho zrovna nevšiml, jako. Jsem čekal, že bude v té cihelně. Ježišmarja, kam to letělo, ta střela. No jako, tady to už dám potom, jako. Začíná, když ho spotne. Vím, že tady to je v piči. 15 vteřin, ty vole, to jsem měl trefit tady to. Co myslíš, kolik pojede ten type? To je jedno. Já si trošku popojedu, abych měl výhodu křoví. Choď do toho tu, co je pro tebou. Lebo on tady on nepojede určitě. A ten vždycky začne, tady tam měl stihnout dojet, než on sem přijede. Škoda, že jsem ho netrefil, tyva, ta type mohla jít pro tebou ty kriky, tak tam se zakempí prostě a počká si na něho. Jo. A musí se trafit. No právě. Tu na někde choď, nebo on prostě ho těho nebude. Zadu. Takhle nějak? Asi. No, aby ti ty domy neprekážely. Chod do těch, co jsou teraz přímo pro tebou. Tyhle? No, nějak takto. A takhle, aby jsem to měl, ty vím, že tady ten vrak no, ty 2-6 jedničky. Ale aby mě přišel od těho, ze stedla mě bych neviděl. Však to... Ako jsou ty dvě stromy. Pro tebo, někde tam, aby tě ten dom vykryli. Tak takhle mě kryli. Asi. Takhle tak ale když půjde od těho, tak já spod si je dom. Buď tam tě vidno. Takže myslíš ještě takhle? A co jste kriky, ty vpredu nevidíš, že se ani nevíš. Kurňa, tak jak? Nebo to bude remíza taky. No ty stromy velmi nebouchají dlouho. Takhle nějak? Tam pošlo blinda. Když vidíš se z té kriky. Ne, my si přes ty křoví vidím. Tak hodí asi ještě buše. Za ten strom těsně, pro tebu. No tak to. Tam je. Klidně si nabírá. Přes Gčko skoro. Já mám. Za 90, děláš si prdel. Cuvaj. Co? Cože asi rýb, chod za tě domy rychlo. Snažím se, já už to neodcovu. No když má ten stan, takže jako bych mohl. Dvanáct vteřin do nabití, to nestíhám. Jsem v piči. Kurva, za 90, ty vole. Já se za těmi krikmi, co bude spotný. Jo, jako tak si říkal, jdu na ty baráky, jak jsem za ně jel, jako to nemůže tady prostě nějaká zamrdaná díra. Kurva, za 90, děláš si prdel. Ah, ty pičo, co jsem to dostal? Goreho medaile.
Ty pičo, 6 litrů nastříleno, fuh. Měl tribistrový tribužení. Jako, ale ten Titan měl být mrtvý, jako. Za 90 mu dám prostě. Prostě za 90, kámo. Já nevím, co se tam trefil, to tam se musel něco ale trefit, jo. Že ta střela letěla a najednou prostě je bouchla ve vzduchu. Ne, ty si trafil zem. Abo něco tak. A to musí být nějaký pevný objekt, protože já říkám, celý kruh jsem měl na něm. Pevně, aby to nebo to bylo. On se... Píče, 6 litrů nastříleno. A já jsem hodně měl to, typa trefit toho první ranou prostě. To bych ho zabil a bylo by to. No nic, jak já si o maličku půjdu. Je poledne. No nic, tahle replay jde na YouTube, to určitě. Tak OK. No nic, tak my to teda pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za shlnutí. Doufám, že se vám video líbilo, zakryte vás streamu a že budete mít jeho pohled, ale až od části, protože hej, já jsem to tě nemusel zapínat a teďka mě to nefunguje. A no, takže někde myslím, že už 18. minuty, že to až je. No nic, no. Já jsem již nezapínal. Prostě tam nemusím žádné potvrdění dávat nebo něco. No nic, no a... No. Já se teda někdy u dalšího videa zatím. Ahoj. Tschüss.